Žena, která je se mnou ve studiu, prožila dvě velké zpěvácké kariéry. Jedna odstartovala v roce 61, druhá v roce 1989 v balkonu na Václavském náměstí. Marta Kubišová je dnes mým hostem. Dobrý den. Dobrý den. Já jsem chtěla říct zpěvačka. Ale to nevadí. V, ale jste vlastně pořád zpěvačka. Ano, no, ještě pořád. <laughs> <laughs> to letošní turné mělo všeříkející název Marta na posledy. Tak jaké to je, jak když už je teď po všem? No, já jsem si to ještě nestačila správně jako prožít a uvědomit. Vím, že tedy už mě nečeká žádný koncert, žádná cesta nebo divoká jízda, ale ještě pořád nejsem naladěná na tu, na tu, i když třeba dělám ty věci tak, jako jsem dělala předtím, to znamená ráno jdu ještě nakrmit venkovní kočky, všechno, všechno tak, jak to dělám normálně, když třeba natáčím z televizí, Uh, chcete mě? Takže snažím se všechno zachovávat, ale u toho už nemám ten strašně uh, strašný pocit zodpovědnosti, protože přeci jenom někdy mi to tak jako bleskne hlavou, že si říkám, teď, se ne, teď bych se neměla nastydnout. Ten chlap by neměl pouštět tu, tu klimatizaci. Jako pořád máte vůči tomu zpívání, prostě musíte mít ohledy, jo? Když to, takhle si říkám, ty noci na mě vyvětrají, to je opravdu jedno, prostě teď už je mi to, teď už to vždycky odříkám, i kdybych měla já nevím co, jak, jakýkoliv chrapot, tak se vždycky na těch pár věc můžu, že, že to řeknu. No. Co se vlastně stane, když se rozkřikne, že zpěvačka končí? Zvedne se cena na trhu, zvýší se počet? Nej, to já právě nevím. Já jsem to kdysi dávno sdělila, tohleto někdy v roce, no, je to tak tři, pět let, jsem to sdělila Milanovi Hajnovi. Jsem říkala, víš, ne, nevím, ale odcházet se má prostě v plný síle a ne, aby člověk vzbuzoval soucit na jevišti. No a najednou to přišlo, vlastně ono to přišlo ještě, on už to Milan věděl před tím infarktem tedy, No takže mi uspořádali, až když mě pan profesor eh, po šesti týdnech eh, jaksi pustil eh, jako z dohledu a řekl mi, obuj se do toho, pan profesor neužil. No tak jsem se do toho obula, všichni jásali, říkali, prosím tě, ty máš ještě větší páru, než jsi měla. No a tak toho... No, takže toho vlastně museli využít obě dvě kapely, protože já jsem měla eh, v poslední době v ungaltu. Eh, Petra Malaska jsem měla a kapelu jsem měla vlastně celou dobu 20 let a toho Karla Štolbu jsem měla asi 15 let. Takže jsem se postupně rozloučila s oběma dvěma kapelama. Spívání mě už moc nebaví. To jste mi řekla, to si vzpomínám, v roce 2015, tuším. No, no tak to... To, to teda... se ty písničky ospívají? Ne, zpívají, ale právě ty věci kolem. Já jsem na shodou okolností tuhle na nějaké charitativní akci jsem mluvila s Martou Jandovou, konečně jsem ji poznala, protože vím, že Petr jí pojmenoval v roce 68 jako po mně, tak jsem říkala, že jsem ráda, že ji poznávám a, a tak jsme dostali otázku, jako jak nás to baví, jako to, konceptování a zpívání a ona říkala, ono kdyby to bylo bez těch jíst a bez toho všeho kolem, tak by to bylo docela snesitelný. Protože na tom jevišti už se sama svou paní, nebo teda respektive kap s kapelou, už si nějakým způsobem to vyříkáte a tam na vás nikdo nemůže, nikdo vás tuď netahá, nikdo vás neúkoluje, maximálně vám tam donesou teda vodu nebo kapesní, když vidějí, že, že je zle. Ale jinak je to je, jedině na tom jevišti tam jsem jako, jako opravdu klidná. Hmm. Jinak opravdu všechno kolem je rušivý. Vy jste říkala, že jste si docela užila lucernu, no to že se užila. tam děly neuvěřitelné věci, Neuvěřit... ale tam já jsem bohužel nebyla. No to nevadí, já vám to klidně vypodobním. A viděla bych to, kdybych tam byla jako divá. Já nevím, jestli tam kamera viděla tu rozlitou louži pode mnou, ale stalo se to tak, že mi někdo podal kytičku. já jsem mi položila na ten stolek, kde mívám vodu, čistou vodu naštěstí a a kapesníček. No, a nějak ta kytička se asi převrhla, a najednou já si říkám, co co mi to šlo šplouchá na, na kotníky. A oni to byly moje, moje kaníry, které prostě byly vymáchané v té čisté vodě. Tak jsem si říkal, to nevadí tam můžu stát, to je čistá voda. Tak jsem. No, nevím, jestli si toho kamera povšimla. No, takže člověk byl tak osvěžená, mírně osvěžená. Mírně osvěžená, ano. No, ne. Tak potom už na tom konci už se, Teď ta lucerna je opravdu vroucí kotel, no, že tam je horko, i když mrzne venku. Takže e, v, jako. Ze, vš ze všech teklo. z publika i ze mě. Vy no. nejste dojímací typ, sama to o sobě říkáte. Lidé, co byli na vašem koncertu, moji blízcí, říkali, bylo to bez sentimentu, bylo to nádherné. No. To člověku, když dospívá tu poslední píseň a no, to... přichází ty ovace ve to, to fakt si říká, no fajn, tak už to no. skončilo, hurá, hurá, a dál. Ne, až tak, já jsem je trošku litovala, protože jsem si říkala, já to vím sama, když tleskám, jak mám unavený ruce, A tak jsem si říkala, chudá speciálně teda v té Lucerně a v těch Budějovicích, tam teda museli tleskat, nebo nemuseli, ale oni tleskali. Já to, to, chápu. to nebralo konec. To nebralo konce. Pořád tam chodili další a další gratulanti No, to jsme si dali. A vám to fakt přijde divné? No, mně to přijde divný. Já jsem to nečekala od těch Budějovic, protože jsem tam byla nedávno, právě s, s Ungeltem, tak jsem si říkala, že to bude teda do, do posledního místa vyprodaný a toto jsem nečekala. A no, hlavně jsem neznala tu, já jsem tam vždycky zpívala v Metropoli. Ale někdo říkal, že tohle to je prostě lepší sál, jako na zvuk a na všecko. No, tak jsem se na to těšila. A pak se mi to tak je nezdálo ani že by to bylo takový rozlehlý, ale zvuk tam byl výborný. Stejně tak jako v Luceny, tam jsem zase přišla, říkala jsem si, no to je vlastně úplně normální. Tam na mě vůbec nepadla žádná hrůza z toho hmm. sálu. či ono někdy na vás padne hrůza, že si uděláte s kapelou prostě zvukovou zkoušku a zdá se vám to dobrý, no a přijdou zaplní to lidi a je ten zvuk ale opravdu rozdílnej změní se jako to. ten se změní, ale hodně, jo? tak potom si říkám, co jsem to. to... Já, já vždycky hledám chyby u sebe, že jsem něco neřekla nebo že jsem se nad tím nepozastavila. jo. No, ale to už potom je pozdě. Tak můžete akorát dělat takhle na toho zvukaře a říkat mu, tak, no, trošku neslyším se. No, ale nemůžete na něj dělat poplašný gesta, že jo, takže ono je to takový všecko. Ty chtěla studovat medicínu. Váš ano. tatínek byl nejlepší internista v Poděbradech, ano. Zavřeli ho za poškozování socialistického. Ale on ho nepoškodil, no to, on se to poškodil víme. ten. ten <laughs> rengen se rengen poškodil, sám, ale, ano. ale hodilo se to, aby mohli ano, zavřít vašeho tátu. Ano, Kolik ano. vám bylo tehdy? Tenkrát mě bylo takových 17-18. Takže už jste jako zhruba věděla, co se děje v té době? A no proč to se to děje? věděla zatraceně. To jsem věděla přesně od začátku, když jsme se přistěhovali do poděbrát z Městce Králové, kde jsme bydleli v nemocnici, tak než prostě sehnali nějaký byt, tak potom přišli a řekli mamince, že potřebují dostat mašínovi mimo Poděbrady a teda, že by jsme se nastěhovali do její bytu. Taky na kolonádě. Jo? Maminka řekla, no nepřipadá v úvahu, aby prostě ta, ta, vdova po generálovi mašinovi, aby prostě se kvůli nám, že potřebujeme my v Podivradech být. No a tím jsme si teda zadělali na první vroubek. No hmm. a pak už ty těch vroubků jenom narůstalo, takže já jsem byla ve obraze. – Paní Zdena Mašínová byla kamarádka vaší maminky. – Ano, Umřela v podstatě... V... – Ve vězení. – Ve vězení. Ale měla odvezli... rakovinu. – Ano, ale hmm. odvezli prostě z lůžka, který ještě obo... teda jako ošetřoval můj otec. No. A mluvila o tomhle maminka s vámi, nebo jak jste to vlastně probírali? To jsme věděli. To jste prostě... To jsme věděli. No. no a člověk už v, v takových 16 letech, v 15, 16... No tohle to mě bylo míň zase, když oni ji zavřeli. To, já nevím, kdy, kdy se to odehrávalo, ale vím, že jsme byli ještě docela jako... Prostě v obecně Teda v té v druhý, ten druhý základní stupeň, které mm. já jsem byla. Bratr byl o dva roky níž. Ale to už má člověk v té době no, díky jasný, tomu, co se že... děje. Slušný přehled o politice. Slušný přehled, co se děje. Ne o politice asi tak ne. My jsme věděli, jako, jako c, co, co, co třeba... To byla alegrace. Třeba my jsme věděli, že když nás začal hladit po hlavě pan profesor Zdeněk Nejedlý, který tam jezdil takže a ptal se nás, jako jak se jmenujeme, a tohle. Takže určitě o tom nevím místní, teda STB, že, jo, že, že se zalíbením na nás hleděl, a my jsme šli s bratrem na jízdárnu, a on se ptal, kam jdeme, a my jsme říkali na jízdárnu, a netušil asi, kdo je doktor Kubiš. Takže tam se mezi tím jako. No to, to je takový. A to všechno budu vysvětlovat ve své knize, jak jsem to viděla já. No právě na to se ptám, no, no, protože no, no. mě zajímá, kdy si vlastně člověk začíná uvědomovat, co se děje. No. A třeba mě i hrozně zajímalo v návaznosti na vaší rodinnou historii. No, no, Když no. přišla 60. léta, jestli jste věřila společně s ostatními, že to bude jinak? Jako 60. leta, myslíte ten 68. nebo 67.? No, tak, taková, no taková, ta, to, taková ta nadějná doba, kdy no, to skutečně no, no, vypadalo, no, no, že tak prostě. To byla něco doba se stane. na všechno nadějná. To i hudba prostě obepínala celou zem a myslím, kromě tichomoří možná, ale <laughs> jinak to šlo opravdu uh, éterem, to šlo všude. A ano, to jsem v tu dobu jako cítila. Zvlášť když tedy nastoupilo Pražský jaro, tak jsem cítila, že by se něco mělo odehrát zásadního. No. V té době už jste byla etablovanou zpěvačkou. No. V listopadu roku 68 na mm -hmm. vaše narozeniny vznikly mm -hmm. Golden Kids. Ano, Krásná 15-měsíční sága. Ano. Vlastně strašně krátká. No, no, já se do dneška to udivím. No, mě právě, já hledám vysvětlení. Jak lze, u vás. Udělat, jak lze udělat prostě vel, velký kus práce nebo no. kariéry eh, za 15 měsíců? Mně jde spíš o to, jak to, že prostě za 15 měsíců eh, po xx letech na to pořád nikdo nezapomněl, že, no, že to te... bylo. Jo. Čím no, to bylo? Já si myslím, že to bylo tím, že tenkrát i Bohuslav Ondráček, který prostě se etabloval, co Tehdy v té době, co by eh, dramaturg, nebo, nebo jak se tomu říká, no prostě promotérem byl té bob série, která vlastně kopírovala, co se hrálo v rádiu. Tehdy těch rádií nebylo mnoho, že jo, bylo několikero, ale, ale všecko to bylo pod státním dohledem nebo kontrolou. Takže my jsme měli opravdu všude dveře otevřený všude zelenou. A tím si myslím, že jako když se současně dali koupit ty písně, v současné době se hrály, my jsme taky dost koncertovali, i když já jsem to brzdila trochu, ale nebylo mi to nic platný, tak opravdu za těch. 15 měsíců my jsme se opravdu vepsali teda, měli jsme báječný teda jako tým, který nás vlastně postrkoval. Vy jste byli v tom 68. roce taky s Václavem Neckářem a Helenou Vondráčkovou v pařížské olympii na koncertu Arety Franklin. A To jste tam byli naskušenou nebo ne. vás tam Boban Ondráček dostrkal, abyste věděli? Ne, to jsme tam byli na takzvanou výměnu. Uh -huh. Mirej Matěje byla tady v Praze, já ani nevím, kde ona koncertovala a kolik koncertů tady měla a my jsme zase byli na výměnu v pařížské Olympii u pana Kokatrixe. A když jste tam byli, tak co jste si mysleli, že třeba to, to jednou náhodou... bude ta olympie vaše, nebo jako to... je jak to člověk vnímá. No když se ne, na my jsme tam učinkovali. Tři neděle jsme tam učinkovali, ale pak v podstatě jsme tam byli ještě o týden díl, protože se tam strhla ta studentská ty studentské nepokoje a přestali i lítat letadla nějak, takže my jsme tam byli na peníze prostě pana Kokatrixe o týden déle, takže hmm. měsíc. Přemýšlela jste o tom, jak by vypadala vaše kariéra, kdyby vám komunisti nezakázali zpívat? No to jsem právě nepřemýšlela moc, protože bylo jasný, když, když jsem vtrhli ty vojska, takže jako se trošku nám všem změní život a historie. Takže věděla jsem, že jak si na Kročino jsem měla jako na slušný dvě, dvě angažma, ale tím, že, že se to vlastně nekonalo, protože já jsem ještě v tom květnu řekla panu Kokatrixovi, prosím vás, jakmile se vám to tady přestane takhle vrtět, tak to já hned jako přijedu a všechno udělám, ale co bych měla. Ale on mi řekl, že na půl roku, kdybych tam mohla zůstat na zkušenou, no to jsem nemohla ten den tam zůstat, protože jsem ještě pořád byla členkou divadla Rokoka, Rokoko, takže to, to prostě jsem musela nějakým způsobem doma vyřešit, no a mezi tím přijeli bratři. No. A to je v mém životě takhle, ale ze všim, víte? Takže já už jsem si na to zvykla. Já se ničemu už nedivím. Paní Marta Kubišová je dnes hostem radiožurnálu. 13 měsíců jste byla mluvčí Charty 77. Ano. Nebála jste se, že vás zavřou? Nebála, nebála. A dělali různé pokusy? No třeba? já jsem se nebála, já dokonce ani když Václava poprvé e, zavřeli, tak jsem se nebála, ale bála jsem se tehdy, a to jsem věděla, já už jsem byla asi tak v takovém třetím, čtvrtém měsíci těhotenství, to když ho zavřeli e, potom bíletu na sněžku. Čiže já jsem s nima byla dvakrát na té na česko-polský stezce se setkat s polskými e, e, disidenty. Ale po třetí prostě jsem už nemohla, protože to jsem se docela bála. A oni ho oni sebrali, a to jsem věděla, že je na furt. Ne vlastně na furt to bylo, když jsem kráčela do porodnice. Potkala jsem Věru Jirousovou, a říkám, tak jak je v Praze? A ona říká, holka, nuda v Čechách. Já odejdu do Porodnice, teda jako z kače, teda kačenku tam vyklopit, a druhý den se dovím. Ne, oni mi to neřekli. Oni se báli, že, že to se mnou zacvičí. Tak prostě mi to neřekli a řekli mi to až na chalupě. To už byl 16. den kátěnýho života, a oni mi to řekli, že ten Václav prostě už se nevrátí, že je, že je odsouzený na a půl roku nebo na pět. A vašek Benda taky. A já jsem. Prostě začala tak strašně brečet, teď maminka říkala, Marta, prosím tě, nebreč, ztratíš mlíko. No komická situace zase nad tragédií prostě lidskou, zase mě se to zvrklo do takovýhle srandovní uh, situace, no. Takže ne. já jsem přestala brečet a nebrečela jsem a kojila jsem prostě čtyři měsíce, no. Uh. Ten spis, který si na vás vedla STB, má uh -huh. několik set stran. Yeah. Ve filmu Olgy Somerové vám no, tam. Jsem histi... viděla nějaký, jenom. No, historik Petr no. Koura vám tam vlastně ano. přečítal ano. pasáže, podle ano. kterých byl váš bývalý manžel Jan Moravec ano. vlastně zaúkulovaný, aby ano. vám ano, tu. A chrátu... já netušila vůbec, kdo je to pramen a takhle pramen řekl. Tak až teprve, když jsem vylezla votu, tak říkám, no ale já nevím, kdo je pramen. Až doma mi to došlo. A byl to šok, že vlastně vlastní manžel, jako já jsem. On se mi trošku přiznal, tak jako hned, hned na začátku revoluce to se trošičku přiznal a počkejte, že jako ale s nima jak, byl jak, jak, to, jak to, vypadá, když se někdo trošičku přizná, když že neřekne úplně plnou pravdu. No to je jasný, že to neřek. plnou pravdu, neřek. On řekl jenom o tom, jak asi vzniknul nějaký jeho podpis na STB. Kde se to tam mohlo vzít? Kde se to tam mohlo vzít? Takže on mi popsal v podstatě situaci z roku 69, kdy on se přepravil do Švýcar, tam chtěl zůstat, ale jeho tatínek, který mě měl mimochodem velice rád a do platil na to taky svým zaměstnáním, protože to byl generální ředitel spojů, tak prostě on pro něj dojel a přivelezl ho zpátky v tom 69. do Prahy. No a takže si u nich udělal nějaký asi vroubek prostě USTB. No a takhle to mi to vysvětlil, no, ale mě nenapadlo, že to bude pokračovat v roce, v roce 80, ne, nebo kolik to bylo? Hmm. Řekněte mi, jenom když jsem nad tímhle přemýšlela, jak to máte s odpouštěním? Komu a. No, já snad umím odpouštět, ale neumím zapomínat. Já říkám odpouštět, jo, ale nezapomínat. No. Je něco, co je pro vás neodpustitelné? V celé té škále věcí, kterou jste žila, která byla okolo vás, kterou prostě vidíte. Vnímáte. No, lety přijdete k tomu, že si říkáte, odpustit se musí všechno. Ale snad bych nedokázala odpustit vraždy a takový ty opravdu ty, ty největší sviňárny, co se děli třeba na židech, a takhle. To, to prostě nedovedu pochopit a nevím, že třeba možná, že veřejnost, celá veřejnost o tom nebyla tak, protože se to zase negovalo, že říkalo se, že to jsou báchorky a bludy, který, když jsem vymýšlelo o, o těch, různých táborech koncentračních, takže ono je všecko takový napůl. Hmm na a tím pádem, ale takovýhle věci by se neměly odpouštět. To by skutečně, když někdo má na svědomí a speciálně třeba nevinný lidský život, ale jako třeba když to převedete na dnešní dobu, tak si říkáte, tedy ty lidi museli vědět, ty, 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 východní, teda ty islamisti nebo ty, ty radikálové, prostě ty bez uzardění jdou a prostě smetou ze země koule asi prostě všecky slušný lidi, nebo jak, to, jak si to máte vy vysvětlit, protože Oni to v tom mozku nemají za, za bloko, teda ne, nějakým způsobem, jako máme my geneticky, jsme křesťani, že jo, takže víme, že to je vražda, že to je opravdu jako vošklivá věc. No a oni prostě nic, oni jsou na to hrdí, ještě prostě už je vysloveně na půl, na půl nohy, na půl těla, už je ve vězení, anebo. V, tý komoře smrti, no a jemu to nic neříká, je hmm. hrdý na to. Vy jste říkala, že jste se naučila být ranař. No tak ranař asi ne zrovna, ale, ale někdy musíte být ranař, no. Někdy musíte být. Ve které fázi života to tak přišlo? No to přišlo... Přišlo to s tou chartou? No hmm. asi jo, asi jo. Já jsem o tom nikdy nepřemýšlela, kdy, kdy jako jsem se... Eh, ale pak jsem si říkala, myslím si, že to bylo v 70. Nebo v 60, že jsem říkala, tak moment, teď už je to podle toho, podle toho pořekadla, je ti 60, byl z Rusku, tak neraď. Jo. Takže to, to prostě jsem si říkala, já jsem v Rusku byla v 65. Pět, v, v rámci Zvostřeného z přátelství že jo, s divadlem Rokoko, byla jsem v Rusku, je mi 60, tak teď už budu říkat absolutně pravdu. Ale to jsem ještě potom možná byla mí, místama diplomatická, ale od těch 70 jsem si říkala, tak teď můžu opravdu jako říkat. Jo. Listopad 1989, budu citovat. Ano. Maminka mi v poledne volala do kanceláře výstavby sídlišť a říkala, Marta, prosím tě, dneska nikam nechoď zpívat, no. kolem Prahy stojí milice a budou střílet. Ano. To bylo 21.11. No. Vy jste šla. A já jsem jí na to odpověděla, no mami, já tam musím, snad se netrefí. Takže to byla... ale vy jste věřila, že by mohli střílet? No, když mi to maminka říká, a já jsem prostě jezdila z jiné strany do Prahy, tak já jsem ty milice neviděla, ani jsem o tom neslyšela, ale maminka poslouchala zřejmě nějaký, nějaký jiný rádio a věděla, že prostě. No ale já jsem to slíbila studentům, jenomže já jsem si toho myslela, že jdu zpívat pod koně, pod svatýho Václava, jako to jsem slíbila studentům, že a je rozdíl, zaspívám. Je rozdíl mezi tím stát pod koněm a nahoře na balkoně? No to je velký rozdíl, protože tamto tam já jsem na, najednou nevěděla, proč mě ten Ondřej Vetchý vede, vede prostě tím rokokem, že jo, touto pasáží, kde je rokoko. Tak jsem si říkala, no to je divný, tady to přece já tady nepotřebuju doprovod, ale pak jsem zase věděla, Jám se, že mě nakonec vede do špalíčku a najednou jsem stála prostě na balkoně. No, Když člověk stojí na tom balkoně no, a teď ty se. To má se srdce. No právě, no. že najednou vidí ten plný Václav. No mě... to bylo nervák hrozný, no. No, ale tak jako, no, to jsem já, no, že prostě, je, aniž bych cokoliv tušila, tak se prostě namotám na takový, jako bych řekla, opravdu výsadní místo. No a tam ještě A kapela, mám zaspívat píseň, kterou jsem předtím vůbec nikdy ani, že bych si ji broukla v koupelně, ani náhodou. Jste si 20 let dnes? Nebroukla nic. Akorát mě bylo líto, když jsem seděla v kanceláři tak mě bylo líto, když jsem slyšela z rozhlasu po drátě zpívat Věrušku Špinarovou tenkrát na západě, tak jsem si říkala, ježiš, to bych si tak střihla. No ale tak byla jsem trošku jinde. A stříhala jste si to někdy, třeba ne, tuhle písničku? Ne, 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 to je, ne, to je skutečně, ona ji zaspívala tak geniálně a tak dokonale, že opravdu jako člověk nemá nárok. No dobře, ale geniálně a dokonale zpívá i, i Aretha Franklin a vy jste některé ty no její verze jo, tam poslala no, tak slušně. To no vlastně... jo, slušně, ale přesto jako Areta taky nelze přespívat a tahle ta Věruška Špinarová taky nelze přespívat. Druhá kariéra, jak už jsem říkala. Ano. Jste měla dvě kariéry zpěvačky, to mi přijde fantastické. To je dobrý, jo. no. Na za... celý život se vám to natáhne. Ta začala ano. <laughs> v roce 89, právě na tom balkóně. To už bylo jasné, že, že prostě se nevrátíte do kanceláře? To no Nebylo, já jsem si pro jistotu vzala dva roky neplacený dovolený, ale dodělala jsem a předala jsem svoji agendu prostě až 30 prosince uh, 89. Ano, takže pak jste měla dva roky neplacené dovolené. No, ale i... nevěděla jsem opravdu, jak ty dva roky teda pojednám a co se bude dít. kdyby to náhodou nevyšlo, že no, se vrátíte. No, že se vrátím. Tím, že mezi tím se to rozpouštělo pořád. Ten podnik byl původně 550 lidí a najednou to bylo uh, jako najednou propustili ty, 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 ty a potom se to vlastně zdelimitovalo a je do dneška to sedí a nevím, kolik je tam lidí na magistrátě. Jo. Uh. Našel se někdo takový jako Boban Ondráček, když jste vstoupila do té druhé kariéry profesní? Ne, a já nevím, jestli našel, ale zde někdy, ten mi hodně pomáhal, například ten mi dával dohromady, nebo pomáhal dávat dohromady kapelu. A on se, to jsou lidi, kteří se prostě pořád pohybovali jako na té hudební scéně, takže ty mě museli pomoct, protože já jsem absolutně ztratila kontakt. Občas se za mnou zastavil Vašek Neckář ve výstavbě, protože pan ředitel Šlosar mu dozoroval stavbu jeho domu nebo domků v Bráníku, takže to, to jsem věděla, ale nic jsme si nevy, nepovídali prostě o tom, jak to vypadá, akorát vaše vždycky říkal, teď už jsem v Ústí nad Labem, tam už bych, jsem si mohl pozvat hosta, já jsem říkala, Vašku, ne, neblázni, neriskuj. neriskuj, zakážou tě a máš to znova. Hm. No. no a jak to tady bylo po těch dvou letech? To jste šla do výstavby, sítliš dát výpověď a řekla, ne, teď už opravdu ne. Jsem dala, já jsem jí dala to, já jsem si tu, tu neplacenou dovolenou jsem si brala v prosinci jo. Navíc jsem měla těžkou angínu, kterou jsem si prostě nachytala na těch různých náměstích a balkonech. Takže jako mi to věřili, že opravdu si ji potřebuju vzít. No a dali mi do ruky prostě takový to, co na mě bylo vedený, takový ten osobní formulář, bylo jich tam několik, a potom se to musí ukazovat na tom penzijním ústavu. No, no, mě by spíš zajímalo, kdy jste uvěřila po tom roce 89, no, že to pak, prostě když bude fungovat. kapela a my jsme se ocitli prostě v letadle e, směřujícím do Paříže, kde jsme teda, ještě kapela taky, e, e, kapela, no, pro boha, to je, vidíte, to mám nejvyšší, nejvyšší čas do toho důchodu jít kapela... Petra Maláska? No ne, Petra Maláska, to právě byla Luboše Andršta, ale to jsem si vzpomněla, ale ještě, ještě jeden člověk e, taky v Paříži e, Paříži koncertoval se svojí kapelou Kocáb jasně. Michal. Michal Kocáb tam s náma byl a my jsme potom letěli do Tokia rovnou s Andrštovou kapelou a e, tam jsme prostě pobyli a já jsem tam dokonce měla tu čest zpívat modlitbu z Takasaki on Symphony Orchestra. No. Petr Malásek, jak důležitá postava to je v té no, druhé ten kariéře. Petr profesník. je pro mě velice důležitý. To, to, co byl Bohuslav Ondráček pro mě v té první, tak je Petr Malásek v té druhé. Řekněte něco o něm, protože já, já ho samozřejmě znám, Petra. ale posluchači ho vnímají většinou, jak sedí usměvavě u klavíru. No, on je úžasný. Vyzařuje z něj klid a úžasný. tak si preluduje. No ano. No tak on se, aniž by něco tušil, tak prostě vletěl v podstatě se mnou do spolupráce, že, že napřed jsme spolu udělali desku Songy a nálady. Ale tím, jak už se po těch 20 letech jako jinak operovalo s novinkama, už ne tak jako když jsme byli pod Bohuslavem Ondráčkem, tak prostě asi ta, ta deska tolik nefrčela, byť tam jsou kvalitní věci, to si do dneška s Petrem říkáme, no ale my jsme nemohli nasazovat, protože v podstatě nebyli známí, nebyli a lidi mají strašně rádi to, co je vop, vohraný, voposlouchaný, vospívaný. No a tak jsme uh, v, v, jako udělali desku, do toho já jsem koncertovala tehdy s Jardou Svěceným a s Rudou Roklem takový ty kostelní písně a jezdili klasik, kus klasiky, kus, kus kostelních písní a do toho jsem ještě měla, myslím, pár šanconů no a najednou ten Rudýnek nás opustil, ale to bylo bez, bez nějakého většího, jako my jsme, než jsme to pochopili, tak bylo Ruda pryč, byl v nebi. Hm. A do toho naskočil, do toho pořadu v podstatě, protože znal jeho, jeho repertoár, tak naskočil Petr Malásek. No a od té doby vlastně už jsme se spolu, protože já jsem s Rudou Roklem si domluvila tedy ten Ungelt, jenomže on mezi tím umřel a tak jsem řekla, Petře, půjdeš se mnou do toho, co jsem teda, já si s Rudinkem ještě domluvila, No a Petr samozřejmě bez jediného hlesu se mnou vplul v 97. udělal mi samozřejmě první až poslední, prostě dramaturgicky mi se řadil písničky, no a jalo se. Vy jste nikdy nešvindlovala se svým vzhledem? A... Ne. Ne, to je jasné. Ono se to nedá. Ne, ona to je, jako, já vlastně jsem chtěla říct, že jste jako ukázala spoustě dalších, že žena může stárnout, může být krásná. Fakt jste nikdy neměla takovéto pokušení to ne. někde s tím estetickým chirurgem zkusit? Ne, akorát když jsem viděla tu svoji zoufalou teda jizvu na břiše, tak to jsem si říkala, no tak hod začnu nosit, nebudu mít bikiny, budu mít hod plavky v celku. No, ale trošku mě to samozřejmě, ale nevěděla jsem, proč, proč bych měla mít krásný břicho, když není důvod, že jo? Jo, jo. jo. No. Já se na to ptám jenom, no, protože no, no, jste pro no. mě takový vzor, tak si no, to vědět. Děkuji, ale nikdy jsem s tím nekoketovala. Ne? Vy jste si taky navykla, jak jste někde řekla, že jste od 39 let sama bez muže, že jste si prostě no. zvykla si to udělat po svém, ano. tu rodinu a vlastně celou tu práci. To no. se fakt od té doby nenašel jediný chlap by za to stál? Ne. Ku podivu, mi to líto teda. Je to dobrý, když mi to říkají takový teďko takový už kmeti, že jo, ale dobře vypadající. Jako jak mi... o vás stáli třeba? Jo, no, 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 tak jako nese mi kitko, říká, bože, jak já jsem vás miloval, nebo dokonce někdo před váma klekne na tom jevišti. A já si říkám vždycky, ale proč jste mi to neřekl tehdy? Že jo, <laughs> když to ještě šlo, když jako by se člověk mohl zamyslet a, a zahledět. No a proč? Ale... Báli se? Co Měli já, respekt? já netuším. Ale teď už jsme zjistili, s kamarádkama různýma, jsme zjistili, že opravdu asi hezkých nadějných holek se kluci bojí. Ještě chytrej k tomu. A k tomu to je nervák přímo. <laughs> Takže <laughs> já si myslím, že to takhle dopadlo, no ale. V rozhovoru pro Reflex jste už v roce 2014 řekla, v 75. udělám závěrečný koncert a pak začnu psát knihu. Jo, ale pak to nebude hned. Já a, vím, ale ano. pochopila jsem, že už na tom trošku děláte. Vy jo. máte poznámky v Notesu, jak, jak dobrý máte rukopis? No, jako někdy to po sobě luštím, ale pak už jsem se naučila psát trošku hůlkovým písmem, nejde mi to tak rychle, ale možná, že některé ty poznámky ještě jsou psané právě psacím, no tak si trošku zaluštím, no vlast pokud je všechny najdu, protože já opravdu jsem vždycky chytla první nějaký notes, který jsem viděla, napsala jsem si tam to, co jsem potřebovala, no a pak jsem to zase dala na nějaký místo. No, takže no. ještě šance, že pořád vlastně při tvoření knihy budete nacházet Budu Luštit. Nové a nové věci. Ano, a budu, budu luštit, se to na... ano. A dala jste si nějaký termín, ne, kdy, ne, kdy ne. to bude? Právě, že jsem si říkala, tak tentokrát jedu bez deadlineu nesmí být žádný deadline. Prostě až to bude, tak to bude. No jo, ale když je člověk bez deadline, tak se zase rozmělní mezi spoustu jiných věcí. To ne, to já se nerozměním, to bude všední život, moje normální aktivity, které dělám kolem zvířat, protože k těm mám velký dluh. Já vám, to je každý den, když jsem teď odjížděla, tak jsem si říkala, pane bože, já mám zvířata a já se, já je v podstatě nechávám na péči druhých jako kamarádů, no a tak jako to je ode mě neseriózní, vysloveně. A jsem s ní jenom v noci. No. Takže čas psát knihu a splácet dluhy. No ano, čas psát knihu a ps splácet dluhy, to bude teď můj program. Zpěvačka paní Marta Kubišová byla hostem radiožurnálu. Velmi si vážím vaší upřímnosti a jsem moc ráda, že jste přišla. Děkuji, vám já daří. vás vám taky moc ráda a taky ráda upřímně odpovídám. je Výborná od mikrofonu přeje hezký den, ať se daří i vám. Naschledanou. Děkujeme, že sledujete YouTube kanál Radiožurnálu. Pokud se vám tenhle rozhovor líbil a nechcete si nechat ujít další, klikněte prosím vlevo dole na tlačítko odebírat. Děkujeme.